Tady byl nějaký pár lidí a říkali, tenhle ten náklon není možný, to na to pěstku nemůžeme dostat, tak vám chceme ukázat, že dostat se na to pilečko není až tak úplně složitý. Teď se ukazuje míra teďkone opět v pomalé rychlosti na malém prostoru, čili musí tu motorku naklopit svým tělem na druhou stranu než by tělo, aby vyrovnával tu dostředivou sílu svojí odstředivou. To samé, co dělá, tak je zkouška toho limitu, toho náklonu, kdy vlastně vidíte, že ta motorka skutečně drží, to drží. A teď vám v těch kurzech vysvětlujeme, že musí být uvolněný, mít uvolněný tělo, ten kouká hlava v těchcina, že kouká před přední kolo, kouká do zatáčky nebo do zatáčku. A tyhle ty všechny věci základní, které bychom všichni měli umět, tak vás drtíme a drtíme. Tohle to vám samozřejmě v kurzech neučíme, to jenom míra demonstruje to, co ty rámy skutečně vydrží. Jsou tam